Milí diváci, vítejte v USIBu, neboli Univerzitním centru energeticky efektivních budov ČVUT Praha v Buštěhradu. A mým hostem je pan inženýr Daniel Adamovský, PhD, vedoucí oddělení kvalita vnitřního prostředí. Dobrý den, Danieli. Dobrý den, vítejte. Jasně, děkuji za vítání, nicméně my se budeme dnes bavit tady v USIBu v těch laboratorních podmínkách, ale budeme si povídat o tom, jak je to v praxi, protože budeme se bavit o tom, jak se hodnotí, jak se měří kvalita vnitřního prostředí v nějaké místnosti, v kanceláři, když je tam nějaký problém, tak jak se tam přijde, co se měří, jak se měří, takže co a jak se měří. Tak samozřejmě, pokud chceme postihnout kvalitu vnitřního prostředí, tak se bavíme o obrovské široké oblasti. Těch atributů je hodně, můžeme začít tepelnou pohodou, kvalitou vzduchu a můžeme pokračovat až k akustice, osvětlení a tak dále. My se spíš dneska zaměříme na ty podmínky tepelné pohody, to, co ten uživatel vnímá, když třeba pociťuje chlad nebo naopak příliš teplo nebo průvan. A v takových případech my potřebujeme posoudit minimálně dvě základní veličiny, a to je výsledná teplota v tom prostředí, ideálně ve vícero výškách, tak aby jsme postihli, když ten člověk sedí, tak ve výšce jeho břicha, případně ve výšce kotníků, případně ve výšce hlavy. A potřebujeme postihnout rychlost proudění vzduchu. To znamená, my dnes budeme hledat v podstatě odpověď na ty letní podmínky v kanceláři, kdy tady mě fouká klimatizace, tamhle tomu je horko, tady tomu je zima a tak? To je přesně ten případ, kdy bych řekl, i nejvíc uživatelé, zejména v kancelářských budovách, si stěžují. A mnohdy oprávněně, když prostě máte nějaký fan coil, který vám fouká třeba na krk, to jsou nepříjemné situace a mohou vyvolávat i třeba zdravotní potíže. Je součástí takovéhleto posouzení i třeba hodnocení relativní vlhkosti v těch místnostech, protože samozřejmě strojní vzduchotechnika, chlazení, nevím co, vzduchotechniku samozřejmě vlhkost ovlivňuje? Určitě, ano. Můžeme právě doplnit pak další škálu těch veličin, které bychom potřebovali měřit, a to je relativní vlhkost přesně mezi těmi. Pak to může být nějaká teplota kulového teploměru, která nám pomůže v určení té výsledné teploty. A můžou to být i třeba nějaké další veličiny. Dobrá, tak pojďme se podívat. My jsme si, milí diváci, nasimulovali kancelář, budeme se tvářit, že pracujeme, a uvidíte, jak se měří a čím se měří, jak se měří. Tak jo, pojďme na to. Výborně, jdeme na to. Takže na této měřící sestavě si můžeme ukázat základní čidla pro měření vnitřního prostředí. Můžeme začít touto všesměrovou sondou, kterou měříme rychlost vzduchu v rozsazích od desetiny metrů za vteřinu až po nějaké 2 metry za vteřinu. Dále teplotu a relativní vlhkost pro právě posouzení množství vodní páry ve vzduchu a v neposlední řadě teplotu kulového teploměru tímto prvkem, která nám pomáhá stanovit výslednou teplotu v tom prostředí. Ta data posléze se sbírají v této ústředně, kde dochází tedy k záznamu těch vzorkovaných dat, vytváření nějakých základních grafů a přípravě pro export těch dat do dalšího zpracování. Na této měřící sestavě si představíme měření podmínek vnitřního prostředí v kanceláři, jako je tato, kdy sestavu umísťujeme do pracovního místa a následně měříme konkrétní veličiny pro následné vyhodnocení. Při měření průtoku vzduchu na distribučním prvku přikládáme trichtýř s anemometrem, kterým stanovíme rychlost proudícího vzduchu a dopočteme průtok podle rozměru, a data můžeme vidět na displeji i v aplikaci Testo Smart. Tolik tedy, milí diváci, jak se měří teplota, proudění vzduchu, vlastně ty vzduchotechnické parametry vnitřního prostředí v jednotlivých pobytových místnostech, tedy druhý díl k našemu měření nebo k našim ukázkám, které jsme vám chtěli zprostředkovat z Univerzitního centra energeticky efektivních budov v Buštěhradu. A děkujeme vám za sledování a na ESTAV TV zase někdy příště, třeba zítra.